Dobrý den, já jsem moc ráda, že dnes je hostem ve vysílání víkendového radiožurnálu Milan Špinka. Vítám vás tady. Dobrý den. Já musím říct, že jste úspěšný jezdec, mimo jiné mistr světa na ledové ploché dráze. To bylo v roku 1974, bývalý tedy motocyklový československý závodník, reprezentant v ploché dráze a ledové ploché dráze. Teď vyšla i knížka Zlato z ledu, která je o vás a o vašem tatínkovi, protože vaším tátou byl také motocyklový závodník Miloslav Špinka. Ano. Sednete ještě někdy, vy jste přestal závodit v roce 1985 a teď. Ano. Sednete ještě někdy na motorku? Ne, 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 vůbec ne, to už jako já už mám svoje vody, to. Je pravda, <laughs> že mě jednou, jednou, mě přemluvili chlapci, když jsme byli na soustředění v Chorvatsku, že já jsem vlastně uměl jít po zadním kole, nebo jako byla taková moje doběna a tak mě vyhecovali, hec, takže takže, Takže jste se nechal hecnout? Jsem, jo, nechal jsem se hecnout, ale dneska ta motorka je trošku jiná, jiný říditka jezdí a je to takový malinko prostě pokrok, kde dopředu, že jo. Takže... Ale ještě potom v zadním kole to šlo, hmm, že tak. ten karburátor je lepší, líp to poslouchá, takže... <laughs> já když jsem studovala vysokou školu v těch 90. letech, tak protože jsem byla mimo Pražská, tak jsem bydlela u e, stadionu na Markétě, na vysokoškolské ano. koleji. E, tam je ta plochá dráha a e, vždycky, když vy jste měli závody, tak my jsme se potřebovali učit. A já jsem ano. si vždycky říkala, co ty blázni na tom mají? <laughs> <laughs> tak dělá ten, ten dělá to a ten za tohle, že jo? <laughs> Každý baví něco jiného. Ale je pravda, že tam ty tréninky do dneška jsou vlastně každý úterý, každý čtvrtek a, a, vím, že vlastně ty boje tam byly mezi studenty a vlastně vedením naši, naši, našeho klubu. Takže, <laughs> takže se. Teď, teď, se tam, teď se tam postavili takový ty hlukový stěny, protihlukový teda. Takže si myslím, že je to lepší teďka už. No kvůli tomu se do školy vracet nebudete. Nebudete, <laughs> Legenda ledové ploché dráhy Milan Špinka ve vysílání víkendového radiožurnálu. Vašemu tatínkovi, se kterým jste závodil, ano. který vás vlastně k tomu přivedl, vyšla teď knížka Zlato z ledu a ona je vlastně věnována jemu, protože teď je to pár dní, co by oslavil z té ano. narozeniny. A já když jsem četla tu knížku, tak mě tam chytla za srdce ta věta, kdy vy říkáte, do smrti mě bude mrzet, že jsem tátovi nedal zlatou přelbu na hlavu, když jsme spolu jeli čestné kolota. Ta by si to užil, protože pro něj to bylo něco, že zlatou přelbou toužil po ní a nikdy na ní nedosáhl. Ano, on byl desátým ročníku třetí. Ale víte co, to je taková euforie, že potom po tom závodě, to, to je psychicky no, fyzicky, ale psychicky vypětí to, fin, to finále, protože to je na 6 kol, normálně se jede na 4 kola, to finále se jede v 6, teda Zlatá přilba se vzí v 6, normálně ve 4, a finále se jede na 6 kol, normálně to je na 4 kola, takže to je takový prostě všechno, takový fyzicky vypětí, psychický vypětí a teď vlastně, když byl ten plný stadion lidí, hmm. tam vlastně... To jsem ještě neviděl. jako jo, prostě to, Plná dráha byla lidí. Plná dráha byla fanoušků. A každý si chtěl šáhnout na tu mm. přilbu. Jo, takže to bylo opravdu pěkný. No. No, no. Hezký vzpomínky mám. Co vám táta tenkrát řekl? No tak ten byl šťastný, ten, ten jako prostě přilba doma. <laughs> A nejenom, nejenom to, protože jsem z Pardubice, kousek bydlím teda. Jste vlastně jsme. byl a jste stále ano. jediný Pardubičák, který ano. vyhrál. a na to jsem hrdý. <laughs> <laughs> a kde je teď zlatá přilba? Kde ji máte? No, já říkám všude, že ji mám v sejfu v bance, pro aby mm -hmm. mě ukradl. Mm -hmm. je to pravda? Samozřejmě. <laughs> I s <medailama. laughs> Četla jsem taky, že nemáte spočítané, kolik věnců jste vyhrál, ale tak kolem dvou stovek, že by to mohlo být. No tak to si, ne, si, tak to si nedovedu jako, e, nějak vybavit, ale jako pravda, že jsem je nikdy nepočítal. Jo? Mm. Jako, teď jsem si postavil, bydlím, bydlím na, do, e, na u Dobříše na Budínku, v takové hezké vesnice, kde to skvétá. A tam jsem si postavil takovou, takovou jako vlastně garážičku a tam mám všechny ty, všechny ty poháry, které kdy jsem vlastně měl po skříních poskovávaný. A protože v paneláku, když jsem bydlel ve Štětinské ulici v Bohnicích, tak tam ten panelák přece jenom není zas tak velký, abych to, mít, abych to tam mohl mít vystavený. Takže teď konečně jsem si ty poháry dal všechny. O si no. mozku jste počítal? Prosím? O si mozku jste počítal? No tak já jsem samozřejmě... To patří k tomu, že já jsem měl jeden veliký takový, jo, který, kdy. Mně vlastně přišlo, že zase tolik zranění jste neměl ve srovnání s vašimi kolegy a kamarády, ale když už tak to stálo za Když to, už tedy. tak už, a když no. jsem něco dělal, tak když už tak už. Jo. I ty, to zranění bylo takový, že když jsem teda upadl, tak pořádně. Hmm. Asi nejhorší bylo, co? Byla to ta příhoda, kdy vám volně vysela část nohy, která vysela od té zlomené kosti? No, tak tam právě. Ta první pomoc, to mluvíte o táboře v roce 77, kdy vlastně v roce 76 jsem byl vlastně druhý Fásen, jako více mistr světa. A tak jsem počítal s tím, že nový čtyřventil, který se zrovna v té době fabrika udělala, takže ho dostanu já, ale, ale vedení řeklo, že teda nejlepší z mistrství republiky a mistrství republiky u nás nemá žádnou úroveň. Jo. a mhm. Takže jsme takže se Zdenkem Kudrnou závodili a tam vlastně nějak jsme jeli hodně rychle do té a složili jsme ty motorky díl, než, než, bylo zdrávo a já jsem vlastně si dráhy vyjel. Pravda, že ještě se v té době nejezdili takový ty kryty, dneska ta motorka je celá okrytovaná, tam ty řebyky ti nejsou nesou vidět. A tam vlastně v naší době to bylo vlastně tam kryt mezi, mezi vlastně na levé straně jsou, jsou primární a sekundární řetěz. A to bylo všechno jako Prostě všechno obnažený. A mně se vlastně dostala noha, jak jsem dostal ten náraz do kolene, tak se mě dostala noha mezi řetěz a, a, a rám do drátu naštěstí do drátu, teda ne do řebíku. Jo. Mm. No a tam se to zlomilo, že jak se musel vyndat zadní kolo, se musel vyndat teď, co se, se byli lidi, začal praskat let, teď se zase rozprchli lidi, vyndal se z ní. A právě tam ta první pomoc byla špatná, že mě nedali tu nohu do dlahy a dali mě rovnou na nosítka a tam, ten, vlastně to chodidlo mě spadlo dolů. Jo. Mm, mm, <laughs> Takže mm, mm. pan Kasper, vlastně, který byl v té době můj trenér, tak vlastně tak se na ně podíval a tu, ruku, tu, tu, nohu zase vlastně vzal a dali zpátky na to na to lehátko, jo. takže to byla taková, prostě dneska se tomu člověk směje, že jo, ale jako... Vaše paní si s vámi asi užila, co? Ta byla u toho, ta byla u toho. Tam je vlastně i v té knižce fotka, kde vlastně tam stojí, je vidět teda, jak tam stojí u toho vlastně celá, celá, celá špatná, že jo, co, se, co se stalo co jsem to provedl. Eh, tehdy a dnes, eh, jak to bylo, ta rychlost, kterou vy jste maximálně mohl dosáhnout a jak to mají ti jezdci dnes? Eh, mluvím o ledě. Ano, jasně. No okay. tak na tom ledě, jako tam se, tam ty fyzikální zákony jsou furt stejný, řebíky jsou 28 mm dlouhý, to je vlastně povolená, povolená délka, to se... Vypadá při... to dost hrozivě, když jsem se na to díval. no tak to si nesmíte tak brát, jako ono to vypadá <sík> hrozivě taky, ale v podstatě ty, člověk tomu musí věřit, že těm řebíkům, že udržejí v ty zatáčce a... <sík> A takže vlastně ten motocykl měl odpěrovaný akorát přední kolo v té mojí době. Dneska už je odpěrovaný i zadní kolo, takže to je tak skoro v peřinkách. Jako to, to je, tam, je, tam je opravdu <laughs> velký, velký, <laughs> velký rozdíl. Jo. Velký rozdíl v té vlastně v v technice. Jak se brzdí? No tak to, naše motorka brzdy nemá. To je, to je na závodění, to není na brzdění. Tam se vlastně brzdí motorem, protože tam ten kompresní poměr je vysoký a tam, když se ubere plyn, tak to vlastně čtyři motor brzdí, že to je jako u mm. auta, že už mm. se dá ten plynu, tak, tak, to. Takže, takže, No a ta rychlost? No ta rychlost na tom ledě, na tom ledě to je tak kolem těch, já nevím, na ty, na ty rovině, na konci roviny je kolem 110-120 km hodině. Průměr, já nevím, Tenkrát v té mí době měl průměr v Grenoblu, v uřadující mistr světa Gabdarechman Kadirov, tam měl průměr asi 102. Mm -hmm. Průměr, takže, a tam byla dráha velká, teda, takže, takže to bylo. To Ty, byl fofer. Kovové hřeby, musí být ostré jako břitva. Řežou ten let, ne? No, tak záleží, tam se pozná, jaký, jaký je let. V podstatě když ten let je dobře, dobře, připravený, to znamená, že není tvrdý, jo, že se nedělá, že se neláme, nevylamuje. Jako nejlepší let, co já jsem zažil, byl, byl v, v, v norském Hamaru, ne Lili Hamaru, Hamaru, kde vlastně je ta rychlobruslařská dráha, tak tam ještě než před olympiádou se tam měl jelo mistrovství světa. A ten let tam měli opravdu fantastický, protože to se pozná z času první jízdy, jaký je rozdíl mezi časem první jízdy a poslední jízdy. Když ten rozdíl je malý, tak ten let byl kvalitní, že tam se v podstatě, ten, do dneška nechápu, jak ho, jak ho, mohli takhle udělat, vlastně ten se vůbec nelámal, neštípa, přitom to drželo, nebyl, nebyl měkký, že by, že by to klouzalo třeba, nebo že by se to trhalo ty, jako, eh, horší je to na rybníku, že když hmm. jako, ten přírodní let, ten je, tam, tam, jsou díly velký. No. Hmm. Tam, tam, je vlastně třeba, 8 vteřin rozdíl mezi první zdou a, a, poslední zdou, což, což je, hodně. Jak musí být tlustý ten let? No tak, co jsme zjeli rybníky, co jsme vlastně u nás umělá dráha není, byť byla slibována v naší době, když jsme s Kutrnou, se Zdenkem Kudrnou vozili medaile, tak nám furt slibovali, uděláme, uděláme, už byly projekty o to všechno, teďka teda Martina Sáblíková taky mm, mm, slybujou, mm, že jo mm, a mm. Ne, taky, vozíme si, ne, taky vozíme rejle a každý <laughs> rok a myslím si, že s tím s kým stadionem to bylo horší, že? Je to teda škoda, jo, protože protože je, je, to, je to hezký sport a, no ale na rybníku musí být minimálně 15 cm let Což je úpln, úplný minimum jako na ten trénink, ale když se postavíš postaví čtyři motorky mm, vedle sebe, jedna mm, motorka má, váží 125 kilo. a teď ještě ty osoby, že jo, nějaký ty 70 kg k tomu, když. Měli to jste spočítat. omezení toho, kolik jste mohli vážit? Bylo ne, tam, tam, maximum, je tam je omezení motocyklu. Ale člověk může vážit třeba 150 Kolik vy jste vážil nejvíc? Jste já si, já když jsem závodil, tak jsem měl kolem těch 70 kilo. 68, 70 tak Teď ty kuci, já nevím, teď jsou, jsou kuci hubený, že mm. vlastně koordinaty. Jako na ty, ty krátké no. plochy no. dráze, ty, no. ty, Poláci, ty hvězdy, takový ty světový, to jsou, to jsou ti dítka, no. by se no. říct. Propadla se pod váma někdy let? No, tak v té době jsme skoro každý rok utopili nějaký malotraktor, jo? <laughs> kdy vlastně <laughs> <laughs> to, to byla, to, to, jsme měli soustředění a vlastně schrabovali jsme si let, eh, sníh, že na tom dělali jsme si dráhy a obyčejně malo traktů, tím malým traktulkem a, a jako každý, každou sezónu dá se říct, že se, že se utopá. Ale jako samozřejmě, že se stalo i, že závodník tam dá, nevím, při tréninku, Prostě ten let Ukrajiny byl tak silný, takže, takže se to propadlo, ale že bychom utopili motorku, to ne. Já se musím zeptat vlastně na to, jak to vidíte dnes s odstupem toho závodění a ježdění a i trénování, protože vlastně vy, když jste skončil svoji profesionální kariéru, tak jste šel na vysokou školu, byla to fakulta tělesné výchovy a sportu, na ano. univerzitě Karlově jste vlastně vystudoval trenérství a pět let, a teď by mě zajímal s tím odstupem, jak se díváte tady na ten sport, protože byl to nesmírně populární sport, asi je i pro mnohé dneska, ale ta odvaha, jo, to je to, co mi vrtá v hlavě, ta odvaha tehdy, vlastně v těch časech dělat sport, kde z takového toho úplně nejjednoduššího pohledu se moc na tu bezpečnost jako nehledělo a bez ohledu na následky jste vlastně jezdili a na, na, na těch strojích měli jste ty úrazy. A dneska, jak to je. Jo? Takový ten fištron nebát se, nebát se, nebýt padavka. Když jsem se vás ptala, jestli jste někdy měl strach, tak jste řekl, že strach mít nikdy nikdo vlastně nesmí, protože by nemohl závodit. Jestliže se ve špice nebo chcete být ve špici, no. tak jako strach to vůbec to co nemůže člověk znát. Že jako. Je tam respekt. Ten člověk musí mít samozřejmě respekt z těch, z těch závodníků, z ty konkurence, že jo? ale. Ale je pravdou že vlastně ta technika dneska dřív, dřív to bylo, jak jste říkala, že vlastně ta bezpečnost se moc, na tu bezpečnost se moc nekoukalo, že jako ještě když mu vlastně můj otec závodil, tak třeba na ty, na ty zlaté přírobě, co se jezdilo, tak tam stáli lidi vlastně přímo skoro u dráhy, jo, jako i jak se jezdila automobilový soutěž, to je do v podstatě stojí lidi, takže to je dost bezpečné, ale, ale, je pravda, že dřív byli mantinely z čehokoliv na ty dráze, a já, co jsem měl ten úraz, tak tam Vítkovické železárny udělali vlastně eh, hmm, hmm. takovou tu bariéru ze železa, tak něco centimetrovýho, takže dneska to vůbec jako nepřipadá do Úhají, uh uh dneska musí být a při mystrosi Evropy, mistrovství se to musí být na fukovací takový vaky, který teda jsou v zatáčkách, takže ta bezpečnost je úplně někde jinde a jako dbá se na to. Jo. Což, a kdo dělal což tenkrát ten sport, nebo dnes? Já to nechci... Jako bagatelizovat, jo? ale v podstatě mám pocit, že dneska ti, kteří jdou do takového sportu, tak by možná v té době s vámi nemuseli vydržet. V podstatě, víte co, v té naší době tam prostě musela být nějaká motivace, vždycky musí nějaká motivace k tomu, že jo? A v té době byla motivace v našem sportu vojna, ve sportovní rotě, když člověk byl dobrý. Takže to byla krásná vojna, já jsem to teda já jsem to absolvoval ty dva roky. Měli jsme teda, byli jsme s Petrem Mondrašíkem, jsme byli, nastoupili jako do, do, do toho do měsíčního vlastně začátku ty vojny, do toho přijímače, že jo? tam jsme, to jsme byli ve Vansdorfu, kde nám tady ty mazáci teda jako dávali, protože věděli, že jsme sportovci, že jdeme do sportovní roty. Takže budeme mít krásnou vojnu, kde se budeme věnovat sportu. Tak to byla první věc, ta motivace. A druhá věc byla to, že se člověk dostal někam, někam za hranice. Že jo? A co by ti dnešní nevydrželi za těch podmínek, které no, jste měli vy? Dneska, dneska myslíte, dneska ta situace je úplně jiná, že? dneska vlastně ta mládež, dneska vědecko-technická revoluce jde dopředu, že? jsou sami počítače dneska všel jaké různé hry a oni než by se ne, já, já, se ptám na ty, na ty, vaše kolegy, ale myslím to obecně ze všech druhů sportů, no. co, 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 by jako nevydrželi ti, ti dnešní v té o, době, nevydržel. často slyšíme, že si užili ten závod, že, no, to bylo... Jako, jo? To, to, jsme se vlastně z několika sportovci mé generace, jsme se dohodli na tom, že, protože jsem si myslel, že jsem divný sám, ale ty kamarádi nebo i kamarád, kamarádky vlastně z atletiky a z těch různých sportů mě to potvrdili, že oni se to dneska užívají. My jsme teda závodili, že? my jsme prostě šahali kolikrát až na dno. Ale nevím, no, třeba, třeba tomu křivdím, ale mně to tak připadá jako, že... Teda, že jste byli tvrdší, máte pocit? To se nedá říct, to je, nechci nikoho, nechci nikoho schazovat, ale, ale já nevím, ten přístup možná jsme měli takový trošku jako... Eh, zodpovědnější i v, co se týče třeba, já beru zase tom, ten, jenom ten můj sport, v ty zimní přípravě, v ty, v ty, v ty, kdy jsme chodili cvičit do činkárny a, a jako neexistovalo, že by třeba někdo nepřišel. Jo. A dneska vlastně to je trošku, trošku to je horší. Jo. Už vlastně s tím, že ta, že ta mládež má více, více aktivit, možností více aktivit. Já to vidím z Annexion který je dvojnásobný mistr Evropy, a vede vlastně na markétě v Praze, dneska je to Olymp, tak tam vede vlastně tu mládež, takže ten proto dělá maximum. A vidím, že třeba tam má, já nevím, deset kluků a přijde jich cvičit třeba pět nebo tři. Váš tatínek, kdy jsi závodil kolem Stodoly na kole? Co vy? <laughs> no tak já jsem začínal, já jsem jezdil krasojizdru dva roky, jo. To právě. A jako i předtím jsem jezdil vlastně. <laughs> Pro, proč jste z toho utekl? No, tak protože už přišla motorka na řadu, že mm. jo? Jako, ale předtím před samozřejmě jsme s klukama terénky, jako v lese za barákem, tam, kdy byly ty krátery po bombách, ještě tak, tak tam jsme jezdili terénky. A pak jsem jezdil teda v těch 13, 14, 15, jsem jezdil ještě tu krasojízdu. A potom teda přišla motorka. V sedmnácti v Pardubicích byly vaše první závody, jsem se dočetla na dráze, ano. tam jste to vlastně dobře znal. A když vzpomínáte na vaše největší konkurenty, na vaše největší soupeře, byl tam někdo, já nechci říct, že jste se ho bál, nebo měl jste z něj velký respekt, ale že tam bylo něco jiného, proč jste ho chtěl trumfnout? No tak. já třeba nebyl sympatický, jo? že jste mu to chtěl dát jako? A tak to, to, snad ani, ne. to snad ani nemůžu říct, že by mi někdo nebyl sympatický. To jsme vlastně byli... V Nikdo vás mě... tam byli, de... no tak to snad ani ne, ne, to jako se nedá říct. Jako na, na, na city člověk nekouká v tomhle tom, že? Jako tam prostě jde o to vyhrát. Jo? A jako jestli je nějaký někdo takový nebo makový, je úplně jedno. Jo? To... A mezi Sověty, Švédy nebo Finy, kdo byl nejlepší? No tak je pravda, že já jsem teda od 70. roku jezdil každý rok do Ruska jako na, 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 na přípravu, na závody i na mistrovství světa. A tam v té mojí době byl, byla největší hvězda Gabda Rachman Kadyrov, který vlastně má asi šest titulů mistr, mistr, mistra světa. No a potom vlastně já, když jsem začínal, tak on pomal, pomalinku končil a pak nastoupil Sergej Tarabanko, který taky má několik titulí, titulů. A já jsem vždycky nejradši měl tyhle ty hvězdy, jako Kony Samozon ze Švédska a, tyhle hvězdy jsem měl vždycky nejradši vlastně v první jízdě, když byl hladký let. Protože já jsem, jak se říká, teda nechci se chválit, ale myslím si, že starty mě docela šly na tom, na tom ledě. A teď si z toho taky dělám legraci, jako, říkám, já jsem radši odjel u startu, od startu jsem ujel, aby mě, aby mě nepřijeli těma řebíkama, tak jsem radši ujel, tak to už je legrace, No, a takže nejradši jsem měl vždycky první jízdy, abych teda, protože mě ten hladký let, čistý let, to prostě to byl požitek z jízdy, jakože jako to po tom čistém letě, jak si to člověk dát, jak se říká jak v, naší, v, naší, v naší řeči, jak? naši, jako na ucho, jo, vlastně složit tu motorku na to řídítko, takže to bylo, to bylo hezký, no, to jako. Nejradši jsem měl tyhle hvězdy na první jezdě. Někdy se to povedlo někdy ne, že někdy. Jako to už je záležitý rozpis. Kamarádství na celý život tam vzniklo. Někým. Ano, tak kamarád si na celý život jako s těma klukama teďka, teďka v podstatě kuceli do Ruska. Jirka Wild, který je novej, novej ledář, tak tomu jsem tam, on si teda to Rusko vyjednal, ale tomu jsem ještě vlastně tam dojednával s Vladimírem, s Lumpovem, který to tam vede a v té době, když já jsem pomalu končil, jak on začínal, takže jsem mu volal, aby se teda těch našich kluků ujal, aby, aby teda to takže věřím tomu, že oni v pondělí začínají jezdit, jsou s někde na severu, asi 2 tři tisíce z Moskvy ještě, hmm. takže, takže tam mají teďka soustředění koci, takže vlastně to, to přátelství je, je v furt, jako i, s těma Švédama, s Rusama, s Jemcema, jako scházíme se na závorech já vždycky organizuju v Berlíně, vlastně se vyfotíme všichni, se ta. Jdete taky na pivo? Taky, taky. Zdraví vás, naše posluchačka, která píše, že kdysi v 70. letech pro ní i pro jejího tatínka byly plochodrážní závody motocyklů Velký svátek, že chodila pravidelně a že si z té éry pamatuje jména Špinka Kudrna Werner a přeje vám zdraví a pěkné vánoční svátky. Děkuji, přeji také. No vy s Kudrnou, já jsem četla v té knížce, která teď vyšla vlastně, co by vzpomínka na, z té narozeniny vaše tatínka, že skudrnou jsme se nikdy nedomlouvali, já jsem startoval uvnitř a on venku, vždycky jsme se pletli soupeřům a já jsem se Zdeníkovi přizpůsoboval. To vycházelo, ta taktika. No tak je to pravda, protože Zdeněk ten dobře jel venek a jak se říká v tom našem slangu. To byly družstva, jo. To by jsme jeli dvojice spolu, jo. Třikrát jsme byli více mistří světa a chtěli jsme jednou vlastně ty vyhrát, jo, jako prostě to jako ty Rusy porazit, ale jako blízko k tomu byl v Kalininu, kdy, kdy, vlastně jsme s Rusama jeli hned první jízdu a odstartovali jsme jak podle učebnice a složili jsme to do zatáčky a mě spadla fajfka Fiveka, vlastně ta bodka ze svíčky, protože se to vlastně LED lampou nahřevá ty motory před tím předjízdou, než no a se to natočí. Jak se právě jako musíte starat o sebe a o ten stroj, když jedete, já nevím, minus 20, 30, kolik bylo no, nejvíc minus? No tak my jsme jeli minus 40, ale to je to je jiný mráz, to je strašný, že? tam to je suchý mráz, tam je nejhorší vítr, těch 30 na ty Sibiři je jako já nejní 2,30 u nás třeba, jo ale jako plný stadion lidí, černo bylo, jako ty, to, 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 prostě ty, v té v tý mý době ty, ty, stadiony byly plný. Já do dneška přijedu do Ruska a tam vlastně, když jsem tam jezdil jako rozhodčí nebo jako, jako prezident, tak furt ty lidi si mě pamatujou a jako na tohleto, na tohleto jako, to je dobrý. Co no. hmm, To, vzpomínáte. no a máme šikovné mladí. Máme šikovné mládí, z Denek to jede tady na marketě, v Pardubicích je, je, a i ve Slaným je, je vlastně středisko, kdy teda ty mladí kuci uměrný motorky mají, uměrný výkony a uměrný k to, ke svýmu věku, jo? takže dneska to je jinak. Dneska to je samozřejmě Oni vlastně lepší. Nemusí že? mít papíry, vy jste museli. Nemusí mít že? papíry, my jsme museli mít řidičák vlastně na motorku od 17, proto se musel začít až 7, 17. Ale dneska ty kucy, dneska opravdu ta, ta školička je a jsou kubatury 125, pak, jsem, pak já udělala 250 a pak se přechází na půl jak to má být. Tak děkuji moc, že jste přišel, nepřijel. Ano. <laughs> k nám do vysílání víkendového radiožurnálu a kdo si chce přečíst váš příběh, tedy příběh mistra světa ta zlato z ledu, tak může poté knize sáhnout. Díky moc. Přejovské svátky. Vám taky.